Vážené členky zastupitelstva Královéhradeckého kraje, vážení členové, dámy a pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítal na již 17. jednání zastupitelstva Královéhradeckého kraje a z dnešního jednání se omlouvá pan zastupitel Lukášek, paní zastupitelka Šormová, pan zastupitel Bělobrádek. V rámci organizačních záležitostí dnešního zastupitelstva. V předložených složkách jsou vloženy za prvé návrh programu 17. zasedání zastupitelstva kraje, dále tiskopisy na případné návrhy a usnesení danému bodu programu a na dosaz člena zastupitelstva. A prosím, tyto návrhy předkládejte přímo návrhové komisi. O 13 hodin je připraven oběd, restaurovaný pivová, přestávka bude v délce 40 minut. A v případě ručního sčítání hlasů prostřednictvím skrutátorek určil vedoucí odboru organizačního a právního tyto skrutátorky paní Andreu Olšákovou, Michálu Klimešovou, Naďu Luňáčkovou a Renatu Kopáčkovou a za zapisovatelku pak Ivanu Nesvačilovou. V případě ručního hlasování bude využito zjednodušeného systému hlasování, tedy bez jmenovitého záznamu hlasování do protokolu. V případě, že by některý ze zastupitelů tento jmenovitý protokol, hlasovací protokol v případě ručního hlasování požadoval, požádám, aby tak upozornil předsedajícího před zahájení takovéto hlasování. Poprosím, kolik nás je přítomno? Je nás 39, tedy jsme usnášení schopní ze 45 a dále sděluji, že zápis ze 16. jednání zastupitelstva kraje byl ověřen bez připomínek, ale přesto tak činím dotaz, zda někdo z členů zastupitelstva má námitky k zápisu ze 16. zasedání. Očividně nikoliv. Dovolím si upozornit, že v souladu s občanským zákoníkem a jednacím řádem zastupitelstva a výboru zastupitelstva Královéhradeckého kraje si dovolím upozornit, že z jednání zastupitelstva se pořizuje videozáznam, který bude následně zveřejněn na webových stránkách Královéhradeckého kraje a zároveň dochází k audiovizuálnímu online přenosu ze zasedání zastupitelstva prostřednictvím webových stránek Královéhradeckého kraje. Než přistoupíme ke schválení programu zasedání, předkládám zastupitelstvu k hlasování návrh na složení návrhové komise a dovolím se navrhnout jako předsedu komise pana zastupitele Oldřicha Vlasáka. Souhlas? Souhlas, děkuji. A jako členku návrhové komise paní zastupitelku Ivanu Hančovou. Paní Trko, souhlasíte? Děkuji. A další člen komise bude Petr Adámek, vedoucí oddělení legislativního a právního. Prosím, má někdo jiný návrh či připomínku ke složení návrhové komise? Pokud nikoliv, žádám o hlasování o návrhové komise k dnešnímu dne. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro 38, proti nebyl nikdo a jeden zastupitel se zdržel. Návrh byl přijat a konstatuji, že návrhová komise byla zvolena ve složení Oldřich Vlasák, Ivana Hančová a Petr Adámek a poprosím, aby se ujali pozic přední části zastupitelského sálu. Za ověřovatele zápisu z dnešního zasedání si dovolím navrhnout paní zastupitelku Krasíkovou. Souhlasíte? Děkuji. A pana zastupitele Josefa Dvořáka. Děkuji. Prosím, má někdo jiný návrh či připomínku? Pokud ne, prosím o hlasování o ověřovatelích zápisů z dnešního jednání. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro 38, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Předložený, nyní tedy již programu 17. zasedání zastupitelstva, předložený program 17. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byl radou kraje schválen a doporučen ke schválení usnesením RK 30/1984/2018 ze dne 12. listopadu a následně byl tento návrh programu na schůzi Rady Královéhradeckého kraje dne 26.11.2018 rozšířen. Z programu byly staženy následující body. Bod číslo 8,
bod číslo 46, bod číslo 50. Dále je navržen ke stažení bod číslo 17, bod číslo 39. A obracím se na pana radního Řehoře, bod číslo 56, žádost na projednání na konec za bodem číslo 75. Prosím, je zde ještě další jiný návrh na úpravu programu? Tedy z programu byly staženy body 8, 17, 46, 50 a bod 39. Bod 56 bude projednán za bodem 75. Pokud prosím jsou další navrhované změny, prosím o hlasování o programu. Kdo je pro, proti a kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro 39, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Děkuji. Návrh tedy byl se všemi změnami schválen. A nyní již k bodu číslo 1, zpráva o činnosti Rady Královéhradeckého kraje. Dovoluji si předložit v rámci důvodové zprávy usnesení z jednání Rady Královéhradeckého kraje od období 16. října do 26. listopadu 2018. Jednotlivá usnesení jsou součástí důvodové zprávy. Jedná se tedy o toto období. Prosím, otevírám do rozpravy bodu číslo 1. Nikdo se nehlásí, zvolím tedy uzavírám a prosím o hlasování v tomto bodě. Kdo je pro, proti a kdo se zdržel? Tak pro 37, proti 1 a jedna zastupitelka se zdržela, návrh byl přijat. Bodem číslo 2, prosím. Bereme na vědomí vyřizování korespondence adresované zastupitelstvu Královéhradeckého kraje. V prvním případě odpověď paní Šolcové Křepelkové a v druhém případě paní Marie Švecové k organizaci krajských dožínek. Oba dva dopisy jsou přílohou projednávaného materiálu. Prosím, otvírám rozpravu v bodě číslo 2. Nikdo se nehlásí, zvolím tedy uzavírám a prosím hlasování v tomto bodě, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování pro 37, proti nebyl nikdo, ani nikdo se nedržel. Děkuji. Bod číslo 3 je návrh na změnu výkonu funkce člena zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Projednáváme změnu výkonu funkce prvního náměstka Královéhradeckého kraje magistra Martina Červíčka a stanovujeme pro volební období 2016 až 2020 8 členů Rady Královéhradeckého kraje uvolněných pro výkon funkce, a to tedy hejtmana, 3 náměstků a dalších 4 členů rady, a to s účinností od 1. ledna 2019. A za druhé magistra Martina Červíčka, prvního náměstka hejtmana Královéhradeckého kraje jako neuvolněného pro výkon funkce, a to od 1. 1. 2019. Tento návrh podvzala vědomí rada a pochopitelně zastupitelstvo je tím, kdo může rozhodovat. Prosím, otevírám rozpravu v tomto bodě. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, kdo je pro schválení. Výsledek hlasování pro 38, proti nebyl nikdo a nikdo se nedržel. Děkuji, návrh byl přijat. Následujícím čtvrtým bodem je novelizace pravidel tvorby a používání a spoření se sociálním fondem Královéhradeckého kraje, kdy tedy projednáváme novelizaci pravidel pro rok 2019 ze důvodové zprávy a od 1. 1. tuto novelizaci případně budeme schvalovat.
Je mi tedy uloženo zajistit tedy realizaci usnesení od prvního dne příštího roku. A tedy otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, s dovolením uzavírám a prosím, a paní zastupitelka Matyášová, prosím. Dobrý den. Já bych se chtěla jenom zeptat, tam v těch pokynech je v článku 2 v odstavec 2 je napsáno, že lze čerpat 12 tisíc a pak v dalším článku číslo 9 na rekreaci je možno čerpat 20 tisíc. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli to tak je správně. Poprosím pana magistra Adámka. Dobrý den, je to správně, ty prostředky ze sociálního fondu se mohou převádět v systému 2 let, to je teoreticky za 2 roky můžete mít až 24 tisíc. Nicméně z důvodu daňových nesmí částka na tu rekreaci překročit 20 tisíc. Takže to tedy v kumulaci 2 let. Jasně, ale děkuji za dotaz. Prosím, další dotazy. Pokud nikoliv, rozpravu zavírám a budeme hlasovat. Prosím, kdo je pro, proti, se zdržel hlasování. Výsledek hlasování pro 39, proti nebyl nikdo a nikdo se nedržel. Děkuji. Pátým bodem je bod o poskytnutí dotací na individuální účel finančních darů z rozpočtu kapitoly 18 zastupitelstvo kraje. Projednáváme žádost o poskytnutí finančního daru dle důvodové zprávy a případně rozhodujeme o neposkytnutí finančního daru žadateli podle důvodové zprávy. Prosím, otvírám rozpravu v tomto bodě. Nikdo se nehlásí, prosím tedy o hlasování. Kdo je pro, proti, se zdržel. Výsledek hlasování pro 39, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji a poprosím pana radního Cogana, bod číslo 6. Dobrý den. Já bych rozpočet předložil tak ze 3 hledisek. Nejprve bych řekl, co rozpočet obsahuje, jaké jednotlivé části listiny, pak jaké jsou jeho základní parametry a pak bych se dotkl pojmu na konci schodkový rozpočet, co to znamená. Rozpočet, který dneska schvalujeme, má důvodovou zprávu o 24 stranách, což se mi rozhodně nepodaří tady celé přeříct, ale když tam zaměříte pozornost, tak tam uvidíte rizika a hlavně neřečené požadavky jednotlivých odvětví. Další přílohou 1 rozpočtu jsou, a to už schvalujeme, jsou tabulky příjmu a výdajů, kde skutečně vidíte, jak plánujeme na příští rok v jednotlivých odvětvích v takové základní stupni podrobnosti výdaje a příjmy. Příloha 2 jsou vybrané ukazatele, to se myslím týká krajského úřadu a zastupitelstva, to je tady nějaká taková zvláštní tradice, že se na to zvlášť poukazuje, kolik nás stojí krajský úřad a zastupitelstvo. Příloha 3 a 4 jsou závazné ukazatele ve vztahu k právnickým osobám, příspěvkovým organizacím a akciovým společnostem. Příloha 5 je fond rozvoje a reprodukce, to znamená vlastně náš plán těch základních investic do majetku kraje. A mimo schvalování je příloha 6, kde je výpočet pro účely, to je novinka v našem právním řádu, takzvané rozpočtové odpovědnosti. A 7. tabulka, kterou tam a poslední, kterou tam nalezete, je takzvaná dluhová služba, která má jakoby ukazovat, jak je kraj zadlužený. Pojďme k základním parametrům, druhá oblast mýho referátu. Základní parametr je tedy, že jde rozpočet schodkový a schodek navrhuji 337,5 milionu korun. Tento schodek je dán tím, že pro nemocnici v Náchodě jsme se v roce 2019 rozhodli čerpat
úvěr částkou 400 milionů. Naproti tomu ještě v tom roce 2019 budeme splácet úvěr u České spořitelny 62,5 miliony, takže čistý schodek bude těch 337,5 milionů korun. Pokud jde o indexaci příjmů, tak oproti roku letošnímu jsme se rozhodli navrhnout zvýšení příjmu o 3%, tedy daňových příjmů, což bude při těch 4 miliardách 130 milionech dělat nějakých 120 milionů korun. Nedaňové příjmy rozpočtujeme 253 miliony, tam zvyšujeme o 16 milionů. Celkově to tedy dělá na straně příjmů 4 miliardy 503 milionů korun. Pokud jde o výdaje, tam musím říct, že pokud jde o provoz, tam jsme jenom víceméně v jednotlivých odvětvích navyšovali o 2 až 3%, někde o trochu méně, někde o trochu více, ale že by se nám podařila nějaká výrazná úspora při tom plánování, tak bohužel ne. Daleko důležitější nebo důležitější vlastní rozpočtování bylo v investicích, kde na Náchodskou nemocnici máme připraveno 420 milionů. Zóna solnice Kvasiny bude posílena o 82. FRR jako taková základní položka, fond rozvoje a produkce, zase ty všechny investice ve všech ostatních odvětvích, tam budeme na 505 miliony korun. A tradičně velká kolonka od té doby, co jsme v Evropské unii, to znamená předfinancování a kofinancování projektů, tam je 276 milionů. Dotační fond 132 milionů a rezervu jsme si vytvořili, bohužel jenom zatím 15 milionů máme. Takže celkově je to na straně výdajů 4 miliardy 840 tisíc. Vidíte, že tam je rozdíl oproti plánovaným příjmům právě těch 37,5 milionů, které budeme krýt úvěrem. Závěrem k těmto základním parametrům upozorním jenom na nejdůležitější doposavat neřešené problémy rozpočtu, které nepochybně v průběhu roku nás dostihnou. Takže na prvním místě je to provoz ve zdravotnictví, kde je trvalá nejistota, ale to je dáno, řekl bych, exogenními vlivy na ústřední úrovni. Nevíme, jak se budou vyvíjet předfinancování a kofinancování evropských projektů. Dále cítíme velký tlak ve fondu rozvoje produkce, kde prostě těch staveb a domů vlastní kraje obrovské množství a kde to naše tempo je tak. Opravy komunikací, opět jedna z důležitých položek, která také není plně saturována. Máme požadavky ze školství a také je určité riziko výdajů zatím nerozpočtovaných oblastí sociálních služeb. A pojďme ještě tedy na třetí, už jsme na 10 minutách, k tomu pojmu rozpočet. Náš kraj bude mít na konci roku dluh 125 milionů. Skoro si troufnu tvrdit, že to je rekordně nízký dluh a je vlastně obrovská škoda, že si musíme půjčit na tu Náchodskou nemocnici, protože kdyby jsme si nepůjčovali, byli jsme nejlepším krajem v republice, soupeři byli jsme z Plzní. Na druhou stranu poměr investičních a provozních výdajů teďka z výkupu bude tak, že na investice bude 27% a na provoz 83%. A loni jsme, když jsme tady seděli, tak to bylo, ten poměr byl 80:20, takže ten schodek nás tak mrzet nemusí, je to účelně, není to na provoz, je to prostě na investici. A poslední, co řeknu, chtěl bych ještě ex post poděkovat zastupitelstvu, že jsme loni přijali, jsme to přijali letos, v letošním roce, úvěr těch 900 milionů, kdy jsme to přijali v době, kdy tříměsíční PRIBOR byl 0,9 a my jsme si šáhli na úroku míru 1,71, dneska je PRIBOR 1,99 a ten úvěr, kdybychom si chtěli vzít dneska, tak by byl minimálně o procento dražší a ten vývoj je negativní.
Další. Takže dobře, děkuji, že jsme si zase šetříme tím desítky milionů korun. Děkuji a prosím vás o diskuzi, případně o schválení. Děkuji. Za úvodní slovo tady mám rozpravu přihlášen pan zastupitel Sommer, prosím. Dobré dopoledne, vážené dámy a vážení pánové. Finanční výbor pochopitelně projednával rozpočet na rok 2019 a rozhodli jsme se, že ho doporučíme zastupitelstvu k přijetí. Já bych se teď ještě vyjádřil k dalšímu bodu, který má číslo 7 a je to čtvrtá změna rozpočtu ještě za letošní rok 2018. Pokud jste si všimli, má pomalu 200 položek, rovněž ten jsme probírali na finančním výboru a po diskuzi jsme se také rozhodli, že ho vám, zastupitelům, doporučíme k přijetí. Děkuji. Děkuji za zprávu předsedy finančního výboru a poprosím pana zastupitele Adamce. Za slovo pana hejtmana, dobré ráno, dámy a pánové. Tak já řekl bych k obsahu toho rozpočtu, připomínky zásadní nemám. Možná někdy ty pojmy by bylo lépe definovat, protože z hlediska příjmů výdajů samozřejmě ten rozpočet je ztrátový v tom roce, z hlediska financování ztrátový být nemůže. To všichni, co děláme na obcích, známe, že to dofinancováváme buď z přebytku let minulých, anebo případně z jiných zdrojů. To tak prostě je. Já si myslím, že důležité jsou další parametry, třeba jako aby se de facto mandatorní výdaje platily vždy z daňových příjmů a ještě něco zbylo, aby se nepodělal ten rozpočet, ale nemám pocit, že to by to tady bylo na stole, ale mám připomínku k tomu návrhu usnesení. Jako nezlobte se na mě, jako usnesení typu schvaluje rozpočet na rok 2019, včetně příloh usnesení 1 až 5, a dá tam zapracování případné změny souhrnné dotačního vztahu státního rozpočtu k rozpočtu a tak dále, tak dvě věty, to je pro mě málo. Já si myslím, že když schvalujeme návrh rozpočtu, tak by tam měly být schváleny ty základní parametry, příjmy, výdaje, financování. Takhle nás to nutí aspoň na obcích, prostě metodici, a tady prostě kraj, který by měl být vzorem, to udělá takhle formálně jednou větou a se s tím vypořádá a to mi připadá přes příliš snadné a přes příliš neurčité. To je můj dotaz, jestli takhle je to teda opravdu metodicky správně, protože nás nutí úplně k něčemu jinému. A divil bych se, že by byl kraj nějaká jiná samospráva, než jsme my, města, obce. Děkuji za poznámku. Doporučení, pan zastupitel Koleta se hlásí, prosím. No, děkuji, takže také dobré dopoledne. Já jenom bych se optal pana radního Cogana, když tady zmínil zrovna kapitolu 18 zastupitelstvo kraje, tak mě tady něco úplně třeba procentuálně taky nesedí. Jsou to například odměny zastupitelů. Teď, když si otevřu loňský rok, tak se tady píše dle aktuálního počtu zastupitelů, že bude objem finančních prostředků navýšen o 7%, ale loni jsme na tu kapitolu vydávali kolem 20 milionů, nyní to je 27 milionů, což je skoro 30%. Ale to je jenom, že mě to tady nesedí z toho komentáře, že to je, není to o procent, ale o desítky procent. A ještě jenom jsem se chtěl optat, třeba na důvod navýšení individuálních dotací Rady Králového Hradeckého kraje skoro o čtvrtinu. Třeba na důvod nebo... Díky. Děkuji, na část to odpovím. Z hlediska kapitoly 18 ve smyslu mzdových prostředků řídíme se usnesením vlády, respektive ministerstva vnitra. To znamená, tady odměny zastupitelů, ať už uvolněných či neuvolněných, my nerozhodujeme, v jaké výši budou. To je nám diktováno, z toho tedy to je jedna část odpovědi ve smyslu té výše. Další část, co se týká těch individuálních dotací, došlo k navýšení v souladu se zákonnými parametry, o čem může rozhodovat rada. Tedy je soulad těch 200 tisících, tedy to, co dříve šlo automaticky do regionálního rozvoje, dneska bude řešeno v rámci kapitoly 18. Případně pokud pan radní chtěl ještě něco komentovat, prosím. Ale já teď nevím, kolega Koleta, jak to myslel. On to myslel jako, že to odůvodnění špatně, že ta tabulka je v cajku. No. Jo, rozumím si, že to došlo na výšení externě. A, jo.
A pokud jde o kolegu Adamce, já mám rád extrémně krátký texty, no. Jo, je to, já když píšu k soudu žalobu, tak píšu na jednu stránku, to prostě každý čte. Tady je prostě potom, je to otázka jenom, jak my dopíšeme, že jo, no. To obsahují přílohy a těch je velký štůz, jo. A to, co vy říkáte v té příloze jedna je, a jestli by se to měli zvlášť vypíchnout, můžeme. To není nic proti ničemu. Prosím. Tak tohle jsem rád slyšel, když to tady slyším veřejně na zápis a na záznam. Děkuji. Budu to dělat taky tak a jsem zvědavý, co budou dělat vaši kontroloři potom a kontroloři z Ministerstva financí. Dobře, je tady nějaký návrh na úpravu usnesení v tuto chvíli? Pokud nikoliv a již se dále do rozpravy nikdo nehlásí, zvolením ukončuji a prosím o hlasování v bodě číslo 6. Tak výsledek hlasování je následující, pro 41, proti nebyl nikdo, nic se nezřel, děkuji a prosím úvodní slovo k následujícím bodu, pane radní. Kolegové, děkuji vám za přijetí rozpočtu jako vlastně skoro základní usnesení pro činnost kraje v příštím roce. Teď vám překládám vlastně daleko menší důležitosti, a to je čtvrtá změna rozpočtu na rok 2018, vlastně ještě, aby jsme zaúčtovali to, co nám ještě teď došlo, nebo do konce roku dojde. Ta důvodová zpráva obsahuje skoro 200 položek, přičemž položky 1 až 38, tam jde o zapracování toho, co nám přišlo ze státního rozpočtu nebo hlavně na projekty z Evropské unie. 39 až 143, to jsou změny, které provádíme na základě již usnesení, které bylo v zastupitelstvu nebo v radě kraje. 144 a 172, to je oblast, kdy v rámci jednotlivých odvětví se řeší požadavky, ale opět bez dopadu na příjmy kraje. Nakonec náš rozpočet po těchto všech změnách, hlavně tedy o 476 nově přijatých dotací, 476 milionů, bude, řekněme, rekordních 15,7 miliardy korun. Ještě jsem vás chtěl upozornit, že na tuto čtvrtou změnu budou mít dopad ještě dva další body, které dnes budeme projednávat, a to hlavně částka 40 milionů korun, která bude určena na chodské nemocnici, a 25 milionů na individuální dotací, ale k těmto bodům se dostaneme ještě v průběhu schůze. Nyní bych vás chtěl, abyste se usnesli na té základní čtvrté změně rozpočtu. Děkuji za úvodní slovo a teď dám rozpravu k bodu číslo 7. Tak, do rozpravy se nikdo nehlásí, zvolím tedy ukončuji a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti a se zdržel? Výsledek hlasování pro 41, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji. A poprosím pana náměstka Červíčka, bod číslo 9. Tak, dobrý den, vážení kolegové. Bod číslo 9 a 10 se vztahuje k takzvané modernizaci odbovacích zařízení pro Královský kraj, který byl v minulosti pořizován. Bod číslo 9 obsahuje dodatek číslo 9 ke smlouvě k takzvané první fázi, ten druhý bod číslo 10, dodatek číslo 5 k druhé fázi této modernizace. Vy všichni jste určitě byli seznámeni s tím, že nám za období 2013, respektive rok 2014, finanční úřad udělil sankce za nadměrný odpočty DPH. Královský kraj k tomu přistoupil v minulosti tak, že předfinancoval tyto sankce vůči společnosti Oredo. Ta se proti tomu odvolala, respektive podala nějakou námitku, pak odvolala.
tohleto chvíli díky tomuto postupu vznikl závazek OREDA ve vztahu k Královéckému kraji ve výši 11 milionů 123 tisíc a nějaké drobné. Obdobně postupoval Pardubický kraj, má obdobný závazek, který má pohledávku vůči OREDu. V tuto chvíli jsme se přes různé postupy odvolání vůči odvolacímu finančnímu úřadu dostali do fáze, že nám za první fázi této modernizace nepřiznal žádnou vratku financí, které jsme museli zaplatit. Za druhou fázi v první etapě nejdřív 15%, my jsme se proti tomu znovu odvolali, pak jsme dostali přiznáno 53%. Měli jsme pocit, že v tuto chvíli ten finanční úřad nepostupuje úplně standardně, ať už k té první fázi, k druhé fázi, že s námi licituje, jednou nám dá 15, po druhý 53% a tak dále. Takže nakonec to skončilo tím, že jsme podali žalobu ve správním řízení proti rozhodnutí odvolacího finančního úřadu. Ta v současné době běží, my čekáme na rozhodnutí Nejvyššího správního soudu České republiky a jsme přesvědčeni o tom, že ta pravda je na naší straně. Dodatek číslo 5, respektive dodatek číslo 9 k bodu číslo 9 a dodatek číslo 5 k bodu číslo 10 není o ničem jiným, než o tom, že opět o rok prodlužujeme splatnost závazku, který vzniknul z první a druhé fáze. Odkládáme tento závazek o rok v domnění, že budeme znát rozhodnutí Nejvyššího správního soudu a budeme definitivně vědět o tom, jestli nám náleží ty odpočty daně, které jsme museli zaplatit, anebo ne. Podle toho se bude řešit pohledávka, která je vůči Královéckému kraji, respektive i Pardubickému. Poslední doplnění obdobně postupuje a tento bod schválil i Pardubický kraj. Jenom připomínám, z 50% jsme vlastníci OREDA my, z 50% Pardubický kraj. Předem děkuju za schválení obou bodů. Teďka jsme bodu 9 a prosím, otevírám diskuzi k tomu. Děkuji a prosím o rozpravu v bodě číslo 9 nejprve. Pan zastupitel Sommer, prosím. Tak ještě jednou dobré dopoledne. Věnovali jsme se tomu na finančním výboru už někdy v květnu, kdy ještě nebyl znám ten výsledek toho odvolání. Nicméně mám určité zkušenosti z daňové správy a postup mých bývalých kolegů mě zvedl vlasy na hlavě, protože několikrát měnit své rozhodnutí je trošku zvláštní, navíc oni dlouho nečinili ničeho, čili tam byl i žaloba ze strany OREDA pro nečinnost, která je teprve rozhýbala. A myslím si, že máme dost velkou šanci uspět u toho soudu, protože v daňovém řádu také jsou určité paragrafy, které hovoří o tom, že je-li správce daně na pochybách, má jednat ve prospěch poplatníka. Čili já bych tady z pozice zastupitele teď chtěl velmi poděkovat panu náměstku Červičkovi, že se rozhodl pro toto řešení a pokud mluvím teď za sebe, tak ho určitě podpořím. Děkuji. Děkuji. Dále se do rozpravy nikdo nehlásí. Prosím tedy o hlasování v bodě číslo 9. Kdo je pro? Proti se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro 41 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, děkuji. A poprosím, zda je potřeba dodat bodu číslo 10. Bod číslo 10 jenom se týká druhé fáze, proto jiný dodatek, ale odůvodnění a závěr je stejný. Děkuji, tyto dva body jsou vnitřně provázány a prosím rozprava. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy zdolím uzavírám a hlasujeme, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování pro 40, proti nebyl nikdo, ani kdo se nezdržel, děkuji. A poprosím pana Meska Sabicera, body 11 a další.
Tak, dobré dopoledne, dámy a pánové, i ode mě. Bod číslo 11. Projednáváme žádost představenstva oblastní nemocnice Náchod o náhradu nepokrytých nákladů za plnění závazku veřejné služby z roku 2016. V roce 2016 toho materiálu se vyčtete, že byl závazek, který byl nepokryt ve výši 72 471 000 nějaké drobné. A rada doporučuje zastupitelstvu poskytnout mimořádnou vyrovnávací platbu ve výši 40 milionů oblastní nemocnici Náchod za plnění závazku veřejné služby z roku 2016. My jsme to z předchozího zastupitelstva jsme to stáhli, protože se to nestihlo projednat ve zdravotním výboru. Zdravotní výbor se tímto problémem zabýval a o jeho rezumé samozřejmě vás bude informovat předsedkyně zdravotního výboru. Zase bych chtěl dodat jednu věc, že se jedná samozřejmě o udržení cashflow nemocnice a o to, aby jsme co nejdále, nebo nemocnice, aby co nejdále od sebe dostala případnou insolvenci. Nečinný nezůstal ani zdravotnický holding, který z vlastních zdrojů poskytl 5 milionů na navýšení základního kapitálu v oblastní nemocnice Náchod. Jenom taková doplňující informace, která to dokresluje, i když by vám měla být známá, ale radši ještě zrekapituluju. Oblastní nemocnice Náchod není pouze nemocnice v Náchodě, kde starostuje pan Birke. Je to souhrn zdravotnických zařízení, který tvoří oblastní nemocnice Náchod, město jako takové, tvoří léčebna dlouhodobě nemocných v Jaroměři, tvoří nemocnice Broumov, tvoří nemocnice Rychnov, tvoří psychiatrická léčebna v Novém městě nad Metují. Samo o sobě oblastní nemocnice Náchod je zhruba 60% zdravotnických výkonů Královéhradeckého zdravotnického potenciálu. Takže z toho vidíte, že to není jedna nemocnice, že to je souhrn několika zdravotnických zařízení, kterýž to má ve svém obratu dosahuje zhruba 60%, což je cirka 1,3 nebo 1,4 miliardy korun. Takže toliko na ten úvod ode mě. Samozřejmě jsem připraven odpovídat na vaše otázky, po případě poprosím paní předsedkyni o vyjádření. Děkuji, tady dám rozpravu a paní předsedkyně, paní Ženko, prosím. Vážený pane hejtmane, vážené kolegyně, vážení kolegové, my jsme tento bod poměrně zevrubně probírali na zdravotním výboru a ta rozprava k tomu byla velmi široká a nakonec jsme doporučili schválit zastupitelstvu poskytnutí těch 40 milionů, ale s takovým trošku dovětkem, že žádáme pana náměstka Cabicara, aby předložil radě potažmu výboru a zastupitelstvu návrhy restrukturalizačních opatření, která by se měla týkat především nemocnice v Rychnově, která vlastně valnou měrou způsobuje tu ztrátu náchodské nemocnice. A já bych k tomu chtěla jenom doplnit to, že to není nic proti rychnovské nemocnici, naopak. Je to proto, aby byla ta nemocnice života schopná, ale aby si nalezla takovou náplň, která ji právě při tom životě do budoucna udrží a bude poskytovat kvalitní léčebnou péči, která tam je v této lokalitě potřebná. Takže tento termín jsme poprosili do 31. ledna a věříme, že to je krok, který pomůže náchodské nemocnici k tomu, že za prvé bude poskytovat kvalitní péči a za druhé, že kraj nebude muset vydávat takové peníze. Děkuji za pozornost. Děkuji za zprávu. Se která to ještě vyjádřil, samozřejmě nejprve potřebujeme nemocnici v Rychnově stabilizovat, poté se musíme bavit o jejím zaměření. Zároveň se zřetelně deklaruje, jsou to místa, že nemocnici v Rychnově nutně potřebujeme, nejen ke spádovosti, ale i vzhledem k tomu, že jakékoliv rozkolísání by zdravotnický systém Královéhradeckého kraje nedokázal absorbovat, včetně fakultní nemocnice. A zároveň z tohoto místa bych rád řekl, že stále usilujeme a budeme tvrdě požadovat naplňování usnesení vlády ve smyslu investic právě v rámci průmyslové zóny Solnice, Kvasiny, Rychnov, kdy součástí tohoto vládního usnesení jsou finanční prostředky právě pro rychnovskou nemocnici. Potřebujeme pochopitelně obrově specializovat naše zdravotnická zařízení, to je zcela patrné, z hlediska té rychnovské nemocnice potřebujeme stabilitu a potom musí k tomu dojít k tomu kroku B. Každopádně ty kroky, které se připravují, myslím si, že k tomu rozhodně povedou. Dále se hlásí pan předseda finančního výboru, prosím. Tak do třetice, dobré dopoledne.
Finanční výbor o vyrovnávací platbě pro Náchodskou nemocnici jednal už 4. října. Všichni členové, kteří byli přítomní, jednohlasně jsme se shodli na tom, že bychom doporučili zastupitelstvu přijmout toto usnesení. Tam jsme navrhli v minimální částce 30 milionů. Neměli jsme ještě úplně všechny informace dopodrobna a proto to dáváme jako minimální částku a samozřejmě se to týká částky i 40 milionů, kterou tímto v podstatě doporučujeme. Děkuji. Děkuji za zprávu z finančního výboru a do rozpravy se již nikdo nehlásí. Tuto chvíli prosím tedy o hlasování. Kdo je pro? Proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování je následující. Pro 34, proti 1 zastupitel a 6 zastupitel, k zastupu se zdržel, návrh přijat. Děkuji. A prosím, následující 12. bod. Dámy a pánové, bod číslo 12 je projednávání žádosti předsedy představenstva oblastní nemocnice Jičín, pana inženýra Slámy, o změnu rozsahu veřejné služby vykonávané na základě smlouvy o závazku veřejné služby. Uvádím pro informaci to, že Královéhradecký kraj od roku 2010 má s nemocnicemi uzavřený smlouvy o závazku veřejné služby, na základě kterých jim pomáhá nemocnicím dofinancovávat ztrátová oddělení, které z pohledu občanů Královéhradeckého regionu nebo Královéhradeckého kraje tam samozřejmě chce mít. Jedná se o oddělení, která jsou dlouhodobě ztrátová permanentně, nicméně z hlediska poskytování zdravotnických služeb a péče občanů jsou tam nutná. Pan inženýr Sláma žádá o změnu, respektive doplnění své smlouvy, že pod závazek veřejné služby chce v jičínské nemocnici zahrnout ještě také oddělení psychiatrie a oddělení radiační a klinické onkologie. A my jsme to posuzovalo to samozřejmě vedení holdingu, jednalo o tom i zdravotní výbor a doporučujeme vám tento bod ke schválení tak, aby pod závazek veřejné služby v jičínské nemocnici spadala i psychiatrie a radiační a klinická onkologie. Děkuji za zprávu, za úvodní slovo a tady mám rozpravu, paní Čenka Krasíková, prosím. Děkuji za slovo. Výbor zdravotní tento bod projednal a doporučuje ho také schválit a vlastně ono to souvisí potom s tím dalším bodem, kde budeme schvalovat vyrovnávací platby pro nemocnice a tam výbor zdravotní doporučuje upravit potom smlouvy o závazku veřejné služby tak, aby byly poskytované vlastně ty dotace nebo by byl hrazen ten závazek veřejné služby v případě oddělení, která jsou ve většině nemocnic ztrátová, aby nedocházela k tomu, že prostě v jedné nemocnici umí to oddělení mít ziskové a v druhé nemocnice ho mají ztrátové. A tak je to podle našeho názoru špatně. Takže pokud budou všechny interny ztrátové a kraj je chce, nech tam to dá, ale pokud jsou dvě rehabilitace, jedna je velmi zisková, jedna je ztrátová, tak by se do té ztrátové podle nás neměl ta dotace směrovat. Takže to je jenom k tomu, že by se tohleto mělo sjednotit a myslím si, že to je krok správným směrem. Jinak, abych pak už nezdržovala, tak ty následující body až do bodu 16 rovněž výbor zdravotní doporučil zastupitelstvu schválit. Děkuji. Děkuji tedy za souhrnné vyjádření. Pan náměstek, prosím. Já jsem v podstatě se přihlásil dřív, než paní Jiřka začala mluvit, takže jsem chtěl říct přesně to, co řekla ona, že od poloviny příštího roku chceme přepracovat smlouvy o závazku veřejné služby, že nelze a nebudeme dělat takové věci, že by ve třech nemocnicích byly identické oddělení na nule nebo ziskové a v jedné nemocnici ztrátové a to ztrátové, že by jsme dotovali. Je to o tom, aby samozřejmě to mělo nějaký motivační aspekt mezi jednotlivými nemocnicemi. Jo, takže v podstatě jsem chtěl říct to, co řekla paní předsedkyně zdravotního výboru. Děkuji. A v tuto chvíli se do rozpravy nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování v tomto bodě. Kdo je pro schválení bodu 12? Kdo je proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro 40 zastupitelů, proti nebyl nikdo, ani se nedržel, děkuji.
A bod 13, prosím. Dámy a pánové, v bodě 13 projednáváme návrh na stanovení vyrovnávacích plateb za poskytování veřejné služby a zajištění urgentní, to znamená neodkladné akutní lůžkové ambulantní nemocniční péče a zajištění lékařské pohotovostní služby jednotlivým zdravotnickým zařízením na rok 2019. To znamená, že se bavíme o financování a o rozpočtu 2019, kde z prostředky je již samozřejmě počítáno. Bavíme se o tom, že pro akciové společnosti, respektive pro nemocnice, je tam určeno celkem v tuto chvíli 140 milionů korun českých, které podle standardních mechanismů zpracovaných holdingem budou mezi nemocnici Náchod, Trutnov, Jičín a městskou nemocnici Dvůr rozdělený v těch poměrech nebo respektive v těch částkách, jak máte uvedeno v materiálech. To, jak jsem mluvil před dvěma body o té náchodské nemocnici, jak to jsem hlavně mluvil pro to, aby vás opticky samozřejmě nezarazilo to, že ten Náchod má z toho dotačního koláče v podstatě jeden z největších dílů, má ho, protože to skutečně není jenom Náchod, ale je to 5 nebo 6 zdravotnických zařízení danou pod Náchod nebo s Náchodem. Děkuji za úvodní slovo. Zatím rozpravu trestlasí pan zastupitel Adamec, prosím. Děkuji za slovo, pane hitmane. No tak to je právě ten problém, jako jo, když se bavíme o té náchodské nemocnici, že tohle lidi nerozlišujou vůbec, když vidí takovýhle návrh usnesení. Já bych pro příště byl rád, kdyby se to podařilo rozklíčovat na ty jednotlivé součásti té náchodské nemocnice, protože tohle opravdu dělá jenom zlou krev. Nikdo neví vlastně, jak to je. Ani já to z tohle nepoznám. 78 milionů. Jak to je? Děkuji. Jasně, děkuji. Pan zastupitel Sadovský, prosím. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych se chtěl jenom zeptat, tady je navrhováno 140 milionů, samozřejmě, ale když jsem se díval na žádosti, tak tam je 380 milionů. Jako, chtěl bych se zeptat, kde se bereme těch dalších 240? A ztráta z roku 2017, tady vidím vyčíslenou 350, to už je uhrazený nebo se jenom opět prohloubí ten dluh? Děkuji. Jo, dobře. Tak jestli dovolíte, pane starostky, nejdřív reakce na pana starostu Adamce, ano, od příště a i tak to bude klasický vypovídací schopnost, budeme to mít lidi rozdělený po střediskách, jo. A co se týká pana Sadovského, smlouvy o vyrovnávacích platbách z roku 2010 neříkají, že kraj má krýt ztrátu v plné výši, kterou vykázala nebo respektive v úvozovkách dosáhla ta nemocnice. To je vždycky vůle těch zastupitelů, kam až jsou ochotní zajít při tom financování našeho zdravotnictví, protože když bychom kryli a zavázali se hradit plnou ztrátu vykazovaných ztrátových oddělení v tom časovém sledu od roku 2020, tak se bavíme, že do zdravotnictví jenom do provozu, nemluvím o nějakých rekonstrukcích, investicích a takovýhle do technologií, jenom do provozu bychom dávali řádově o 100 miliony víc, než dáváme dnes. Co se týká, loni jsme dávali 226 milionů do vyrovnávacích plateb, my jsme letos dáme v tuto chvíli 140, na rezervě v kapitole máme pro akciové společnosti dalších asi těch kolik 84 milionů připraveno v případě, že budou potřeba. To v tuto chvíli ještě nejsme schopni říci, protože samozřejmě máme namodelovaný výpočty nových úhradových vyhlášek, jaký by měly mít nemocnice příjmy. A má to i to B, že ty příjmy dosáhnou toho, že budou mít stávající úroveň produkce. To znamená, že budou mít stávající počet pacientů, stávající počet operací. Tam je to meziroční srovnání. Takže vždycky se to dělá tak, nebo já jsem přistoupil k tomu, že to budeme dělat, nechci říct dělat zálohově, ale nebudu dávat hnedka na začátek všechno, když nemusím, jestli mi rozumíte. Děkuji. Do rozpravy dále se nikdo nehlásí, tedy přistupujeme prosím k hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro 40 zastupitelů, proti nebyl nikdo a jedna zuboko se zdržela. Děkuji. Bod 14. Dámy a pánové, bod 14. LPS Hradecko, Královéhradecko, region.
projednáváme návrh na schválení pověřovacího aktu plní závazku veřejné služby pro fakultní nemocnici v Hradci Králové. Projednáváme návrh na uzavření smlouvy s fakultní nemocnicí a návrh na stanovení vyrovnávací platby pro fakultní nemocnici za plní závazku veřejné služby na rok 2019. Jde o to, že LPSK, respektive lékařská pohotovostní služba v celém našem kraji je zajišťovaná prostřednictvím našich nemocnic. Královéhradecký okres bývalý je vlastně jediným okresem, kde Královéhradecký kraj nemá svý zdravotnický zařízení, nemá svoji nemocnici, proto dlouhodobě se kooperuje logicky s fakultní nemocnicí zde v Hradci Králové na zajištění lékařské pohotovostní služby. My, když jsme v té věci jednali s pracovníky fakultní nemocnice, tak to je samozřejmě nejlidnatější region díky Hradci Králové jako městu takovému. Nicméně podle těch tabulek a podle těch statistik nejenom hradečáci, nejenom Královéhradecký okres obyvatele, ale samozřejmě je tam valná část, nebo řekněme 25% až 30 lidí nebo ošetřených na LPSC z celého Královéhradeckého kraje. Znamená to, že lidi v případě nouze nebo bolesti i neváhají třeba z Náchodska nebo z Rychnovska nebo z Trutnovska jet na LPSku do Hradce Králové na fakultku. Navrhujeme tam pomoci té LPSC, tak jak jsme to měli v minulých letech, částkou 8 milionů korun. Je to o 300 tisíc korun navýšeno proti loňskému roku. Důvodem toho jsou růst osobních nákladů, kterým se nevyhla logicky ani fakultní nemocnice, jejich lékaři a sestry. Abychom to mohli udělat, tak samozřejmě musíme schválit první věc, a to je pověřit fakultní nemocnici k výkonu LPSky. Za druhé musíme deklarovat, že ta LPSka je ve veřejném zájmu občanů v Královéhradeckém kraji. A za třetí schválit tu vyrovnávací platbu ve výši 8 milionů, který, jak jsem říkal, je o 300 tisíc více, než bylo loni. A pro mě to je velmi únosná a akceptovatelná částka. To je vše. Děkuji za úvodní slovo. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Adamec, prosím, pane poslanče. Jenom takovou drobnou poznámku. Nejsou bývalé okresy, pořád jsou okresy, akorát nejsou okresní úřady. Tak, děkuji. Do rozpravy se dál nikdo nehlásí. S dovolením tedy ukončuji a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, jak se zdržel. Výsledek hlasování pro 39, proti nebyl nikdo, nikdo se nedržel. Děkuji, návrh byl přijat, bod 15. Bod 15, projednáváme žádost zdravotnického holdingu kraje o poskytnutí individuální dotace na projekt příprava zahraničních zdravotních pracovníků na působení u poskytovatelů zdravotní péče v našem kraji. A jedná se o účelové poskytnutí dotace ve výši 600 korun ve prospěch zdravotnickému holdingu. Zdravotnický holding o tuto dotaci požádal standardním systémem DOTIS a samozřejmě schvalujeme případné uzavření smlouvy s holdingem. Já bych tomu chtěl říct si na úvod, jinak tamhle sedí pan ředitel Procházka, tak v případě nutnosti může ty věci objasnit nebo dovysvětlit i on. A chtěl bych říct si, že samozřejmě poté, co se ty dva roky potýkáme s nedostatkem jak lékařského, tak samozřejmě i zejména nelékařského zdravotního personálu, sester, budeme se o tom bavit v dalších bodech. Tak toto je jedna z cest, které jsme se vydali, zajištění zahraničních pracovníků. V tuto chvíli se bavíme zejména o sestrách zdravotních z Ukrajiny. Od roku 2017 už proběhly tři takové kurzy, v roce 2017 to byl společný v podstatě kurz lékařský i sesterský, v 2018 proběhly dva a v současnosti běží třetí. Ty kurzy podle počtu jsou v rozsahu 15 až 20 nebo 25 pracovníků nebo pracovnic a ty náklady, které jsou zde vyčísleny na těch o něch 600 tisících, na které je požádáno, jsou náklady spojené se stravováním, ubytováním, s jazykovým kurzem, v podstatě za celý ten tříměsíční stáž nebo ten pobyt tady, který vrcholí samozřejmě nějakým nostrifikačním procesem, to znamená procesem uznání jejich vzdělání ze zahraničí našimi odpovědnými místy, naším ministerstvem. Takže to je z mé strany všechno, prosím. Děkuji, tedy dám k tomuto bodu rozpravu.
Nikdo se nehlásí, tedy uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování je následující: pro 38 zastupitelek zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nedržel. Děkuji. Poprosím bod 16. Tak v bodě 16 projednáváme žádosti o individuální dotaci třech nadačních fondů oblastních nemocnic, to znamená našich nemocnic v Jičíně, v Náchodě, v Trutnově. Ono to přímo souvisí to, čeho jsem se dotknul v předchozím bodě, to znamená nedostatku a tenze na poli nelékařského zdravotního personálu. Víte, že v minulosti, a kolikrát jsme tady se o tom bavili a jednalo a schvalovalo se, stipendia pro lékaře, posluchače šestých ročníků lékařských fakult, jestli si dobře vzpomínám, proběhly celkem tři kola a zaangažovali jsme k práci nebo k výkonu v našich zařízeních nebo v zařízeních zdravotnických v Královéhradeckém kraji zhruba 90 lékařů z budoucích lékařů a lékařek s různou specializací. Obdobným způsobem jsme se rozhodli pracovat i na poli nelékařského zdravotního personálu s tím rozdílem, že to neděláme centrálně jako kraj, ale že jsme oslovili starosty sídelních měst, kde jsou naše nemocnice, to znamená Trutnov, Náchod, Jičín, Rychnov, Dvůr, aby vytvořili fond a do toho fondu jsme se rozhodli přispět z našich prostředků, které jsou na naší kapitole pro stipendia, stipendijní pobyty a tyhle záležitosti v kapitole 15. Z jednoho prostého důvodu, protože když to vytvoříme přímo při naší nemocnici, tak můžeme právně a legislativně toho budoucího uchazeče nebo uchazečku ze sesterského prostředí vázat na výkon časovej přímo v té nemocnici. U těch lékařů to máme tak, že ten lékař se nám zavázal 4 roky sloužit nebo poskytovat svůj pracovní výkon v teritoriu Královéhradeckého kraje. Bez rozdílu, jestli to je fakultní nemocnice, nebo nemocnice Vrchlaví, nebo nemocnice Náchod. U těch sester, protože jdeme trošku dál, bavíme se o tom, že ty sestry budeme vázat na konkrétní nemocnici v konkrétním městě. Je potřeba říct, že odbor právní pan magistr Vaše zpracoval v podstatě takový klasický nebo ukázkový stipendijní program, který se předložil jednotlivým správním radám. Je samozřejmě na rozhodnutí té či oné správní rady, jestli ten program bude akceptovatelný. Je to víceméně stipendijní program překlopený, tak jak jsme ho měli na lékaře, tak na sestry. Já bych tady z tohohle místa chtěl teďka jednoznačně poděkovat jak starostovi Adamcovi, tak starostovi panu Birkemu, tak starostovi panu inženýru Jarolímovi, paní Dresslerový. V tuto chvíli je už regulérně založen ten fond v Jičíně, v Náchodě, v Trutnově, takže tam schvalujeme nějaké částky. Pokud mám správnou informaci, Vaše zastupitelstvo, paní Dresslerová, bude zasedat 10. a nemyslím si, že to neschválí. A městské zastupitelstvo ve Dvoře už je schváleno, akorát není zapsáno soudem, tak budeme řešit při dalším zastupitelstvu. Prostředky samozřejmě na vaše fondy tam budou taky připraveny. Ještě je potřeba říci, že tam máte různé částky, do Jičína 1 600 000, 1 760 000 do Náchoda, 960 do Trutnova. To nejsou částky, prosím pěkně, které jsme někde nějak vystřelili od boku, ale proběhlo tady několik jednání s hlavními sestrami jednotlivých nemocnic a vycházejí z aktuálního nedostatku na lékařského zdravotního personálu v jednotlivých nemocnicích. Protože my jsme ten program koncipovali tak na úroveň 80 000 korun proti úvazku a teďka tuším 3 roky působit v nemocnici, příklad Náchod nebo Trutnov. Jo? Samozřejmě ty fondy jsou otevřené a já děkuju tady i panu starostu Birkevi, který mě informoval, že i město Náchod tomu přikročilo, že do toho fondu bude taky nějakým způsobem z největší pravděpodobností přispívat. A já bych si velmi přál, aby se tohle ukázalo jako jedna z možných efektivních cest, jak ty sestry prostě do těch našich špitálů dostat. Děkuji za úvodní slovo. Tímto tedy krokem jdeme vůči třem nemocnicím. Zbývá dořešit Dvůr a Rychnov. Věřím, že se to v nejbližší době podaří a budeme mít tady tento pětilístek našich nemocnic pokrytými nadačními fondy a to, co děláme vůči Jičínu, Náchodu a Trutnovu, uděláme i vůči Rychnovské a Dvorské nemocnici. Dále se hlásí pan zastupitel Hanousek, prosím.
Krásný den. My jsme se problematikou nadačních fondů a podpory sester v Královéhradeckém kraji v našich nemocnicích dlouhodobě zabývali a zabýváme. Myslím si, že zřízení těchto nadačních fondů je jednoznačně cestou správnou, dokonce bych řekl i nutnou, protože v současné době si musíme i uvědomit, že nám v kraji působí nemocnice soukromé a ty jsou už o několik kroků před námi a tyto motivační příspěvky aktivně na vyšších odborných školách nabízí. Takže bude jedině dobře, když nějaká asi ne tak vysoká podpora, jako je u těch komerčních nemocnic, ale nějaká obdobná, bude i ze strany kraje pro krajské nemocnice. My jsme se také zabývali nastavením motivačních a prospěchových stipendií, která na návrh našeho výboru vznikla a už rok fungují. V současné době jsme předložili do Rady kraje úpravu po konzultaci s řediteli vyšších odborných škol v Hradci Králové a v Trutnově, takže bych byl rád, kdyby rada naše návrhy podpořila. Děkuji. Děkuji. A do rozpravy se v tu chvíli dále nikdo nehlásí, tedy ukončuji a prosím, hlasujeme v tomto bodě, bodě číslo 16, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující, pro bylo 38 zastupitelů, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod 17 je stažen, bod 18, prosím. V bodě 18, dámy a pánové, projednáváme žádost Horské služby České republiky o poskytnutí dotace z rozpočtu Královéhradeckého kraje ve výši 1 090 513 korun českých. Na úvod bych chtěl říci, že to je v podstatě každoroční záležitost, kdy vlastně Horskou službu České republiky je dlouhodobě spolupracuje samozřejmě se záchrannou službou Královéhradeckého kraje. Existuje jakýsi dokument, který je plán pokrytí území Královéhradeckého kraje výjezdovými skupinami a samozřejmě Královéhradecký kraj jako specifický, když vezmete od východní po západní část toho severu, tak je tvořen horskými hřebeny. Ty samozřejmě jsou mnohdy nedostupné naší záchrance, takže horská služba, zejména v těch zimních měsících, ale ne už dneska jenom v zimních, protože ty hory jsou i v létě hodně navštěvované, tak samozřejmě tam asistuje při tom prvním urgentním zásahu v případě, že je potřeba a předává pacienta nebo toho potřebného předává do rukou naší záchranky v těch dolních místech. Chtěl bych říci, že je to regulární žádost o dotace systémem DOTIS. Když se podíváte do těch materiálů, tak tam, což je pro mě podstatné, že to není dotace na nějaké osobní náklady nebo podobně, je to dotace, která je primárně určena na investiční prostředky, jako jsou na přístroje AIDčka, svozné sáně, obvazový materiál, fixační materiál, záchranářské vybavení, GPSky a podobně. Takže a je potřeba ještě říci, že samozřejmě dlouhodobě nebo průběžně jsou samozřejmě tyto prostředky, které jsou z kapitoly číslo 15 ze zdravotnické a jsou tam alokovány, tak jsou kontrolovány jejich čerpání, oprávněnost čerpání a správnost čerpání odborem zdravotnictví a že tam nikdy nebylo shledáno jakýkoliv více menších nějakých pochyb nebo nejasností. Takže já bych vás velmi poprosil, aby toto jste také přihlédli při svém hlasování. Děkuji za úvodní slovo. A tato vazba je pochopitelně důležitá z hlediska vazby horské služby na integrovaný záchranný systém v těch hůře přístupných lokalitách Královéhradeckého kraje. Do rozpravy se v tuto chvíli nikdo nehlásí, s dovolením tedy ukončuji a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující, pro bylo 37 zastupitelů, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, děkuji. A bod 19.
Tak bod 19. je dnes poslední ze zdravotnictví a předkládáme vám projednání návrh na úpravu závazných ukazatelů příspěvkových organizací v odvětví zdravotnictví. Jedná se o dvě organizace, o léčebnu pro dlouhodobě nemocné zde v Hradci Králové a o protialkoholní záchytnou stanici v Hradci Králové. Co se týká ty LDNky v Hradci Králové, tak pan ředitel nás žádá o snížení závazného ukazatele příspěvku na provoz v roce 2018 o 700 tisíc a těchto 700 tisíc by si rád převedl vaším rozhodnutím na kapitálové výdaje kapitoly 50 na fond reprodukce rozvoje na pořízení dlouhodobého hmotného majetku, konkrétně na dovybavení své kuchyně, konvektomatu a myčky nádobí. To je ta menší částka u LDNky, ta větší částka 2 milionů 75 tisíc je částka, která jim byla původem navýšena, protože tam se předpokládal výpadek příjmek v souvislosti s rekonstrukcí nebo s opravou fasády a výměním oken. To se letos nerealizovalo, tudíž ty prostředky zůstaly nečerpány, tak pan ředitel nás žádá, aby tyto 2 milionů 75 tisíc si mohla LDNka převést do rezervy, nebo zdravotnictví je mohlo přejít do rezervy příspěvkových organizací. Tolik LDNC, co se týká protialkoholní záchytné stanice, tak pan ředitel žádá o navýšení v řádu 515 tisíc korun českých a já bych velmi rád, aby toto jste akceptovali, protože možná jste zaznamenali v souvislosti s novou personální vyhláškou vydanou ministerstvem zdravotnictvím, jsme měli hodně zamotanou hlavu, jak udržet naši záchytnou stanici, protože ta nová vyhláška říká, že při přijetí a propuštění pacienta na protialkoholní záchytné stanici, jo, jestli mě vnímáte, tak musí být přítomen specializovaný lékař v klinických oborech. No, když je nemáme v nemocnicích kolikrát, tak těžko je bude mít na záchytce. Jo. Takže se pan ředitel to musel nějak vyřešit, vyřešil to. A když se podíváte na ty hodinové sazby u osobních nákladů, tak v podstatě zvyšujeme ze 180 korun na hodinu lékaře na 300 korun na hodinu ve všední den a o svátcích z 250 korun na 400 korun. Takže bych vás velmi poprosil, aby tohle jste přijali za své. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo, tedy mám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující, pro bylo 37 zastupitelů, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji a poprosím pana náměstka Dernera o jeho blok bodu, bod číslo 20, nejprve rozdíl. Bod 20, návrh na přerozdělení příspěvku na provoz mezi příspěvkovými organizacemi odvětví sociálních věcí na rok 2018. Příspěvek celkové vyšší, schválené rozpočtem 176 milionů, se přerozděluje na základě výsledku hospodaření příspěvkových organizací k 30.9. letošního roku, tak jak je uvedeno v příloze, jedná se řádově o stovky tisíc korun, takže kosmetické zarovnání. Děkuji. Otevírám rozpravu. Myslela si paní hospodka Drejslová, prosím. Dobrý den. Sociální výbor se sešel na svém jednání 22. listopadu. Jednotlivé body sociální oblasti projednal a doporučuje zastupitelstvu schválit. Děkuji. Děkuji za zprávu sociálního výboru. Do rozpravy se dále ještě nehlas. Omlouvám se, paní Svoboda Maslová, prosím. Hlásit střet zájmu u tohoto bodu a pak i u bodu 22 a 23. Už pracuji opět v oblastní charitě. Děkuji. Děkuji za oznámení. A dále se v tuto chvíli opravdu již nikdo nehlásí, tedy s dovolením uzavírám rozpravu a pojďme hlasovat. V bodě 20, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující pro 37, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji, návrh byl přijat, bod 21.
Návrh na navýšení dotací v rámci dotačního programu a podpory hospicové péče v Královéhradeckém kraji v roce 2018. My jsme hospicovou péči vyčlenili v pololetí letošního roku do samostatného programu. Předběžně jsme tam dali 2 miliony korun. Tímto do konce roku 2018 na základě opět i bilance hospodaření organizací k 30.9. navyšujeme, a je to v rámci kapitoly 28, převádíme do fondu pro hospicovou péči 2 660 505 korun. Jedním z hlavních důvodů je, že domácímu hospici v Hradci Králové vypadla jedna dotace ve výši zhruba 1 000 000 korun. Podotýkám, že všechny hospice z velké části fungují na základě dotací, pardon, ne dotací, ale sponzorských darů. Čili vypadl tam sponzorský dar ve výši 1 000 000 korun. Děkuji za úvodní slovo, tady mám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, zvolení uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování pro 37, proti nebyl nikdo a jeden z hospodářů se zdržel. Děkuji. Bod 22. Návrh na navýšení dotací v rámci dotačního programu a podporu sociálních služeb definovaných v zákoně číslo 108/2006 o sociálních službách ve znění pozdějších předpisů, které je financován z prostředků dotace ze státního rozpočtu, kterou kraj obdržel na základě dotačního řízení od státu. Ta dotace pro rok 2018 činila 782 milionů. My jsme ji nerozdělili kompletně celou, protože právě zase na základě výsledků hospodaření k 30.9. jsme vyhodnotili situaci u jednotlivých poskytovatelů a rezerva ve výši 9 436 028 korun je tedy takto dorozdělena za rok 2018. Podotýkám, že se jedná o 9,5 milionu z celkových 782 milionů, které už rozděleny až na těch 9 milionů byly. Děkuji za úvodní slovo, teď mám rozpravu k tomuto materiálu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování pro 38 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji, návrh byl přijat a prosím následující bod. Návrh na schválení navýšení dotací v rámci dotačního řízení na podporu sociálních služeb a tak dále. Jedná se o 42,5 milionu korun opět schválených v rozpočtu Královéhradeckého kraje pro rok 2018, čili je to druhý zdroj pro financování sociálních služeb z kraje, a to jsou vlastní krajské peníze, ve výši 42,5 milionů. Opět tam jsme ponechali rezervu, kterou tímto dočerpáváme na základě vyhodnocení hospodaření k 30.9. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu 23. Nikdo se nehlásí, prosím hlasování, kdo je pro schválení, kdo je proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující, pro bylo 38 zastupitelů, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, děkuji. 24. bod, prosím. Návrh na vyhlášení dotačního programu a podporu hospicové péče v Královéhradeckém kraji v roce 2019, čili jde už o rok příští. Vyhlašujeme toto dotační řízení tak, abychom už v lednu příštího roku tedy mohli jednat o rozdělení těchto, o poskytnutí těchto prostředků. My jsme v programu pro hospicovou péči vyčlenili vlastně, tu hospicovou péči jsme vyčlenili do samostatného programu, kterým tedy pokračujeme i v dalších letech, a pro ten rok 2019 to je celková částka 16 milionů, kde se do ní zahrnou i činnosti podpora nejen domácích hospiců, ale i hospice v Červeném Kostelci. Čili vyčlenujeme to z těch peněz, které byly v rámci běžných dotačních titulů.
Děkuji, tu mám rozpravu v tomto bodě. Nikdo se nehlásí, tedy uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat a prosím 25. bod. Aktualizace střednědobého plánu sociálních služeb Královéhradeckého kraje pro období 2018 až 2020, včetně sítě veřejně podporovaných sociálních služeb v období 18 až 20. Tady se odehrává to, že podle zákona o sociálních službách Královéhradecký kraj má schválen střednědobý plán sociálních služeb, jehož součástí je síť sociálních služeb, přičemž tuto síť průběžně upravujeme, někde se ubírá, někde přidává, spíš se přidává v celkovém součtu a bilanci, protože rozsah a náročnost sociálních služeb se zvyšuje. Snažíme se to držet na úrovni takové, aby to bylo maximálně 3% z celkové vyrovnávací platby. To je asi tak 1 miliarda ta vyrovnávací platba, čili o něch 3% jsou 34 milionů dopad do financování vyrovnávací platby, která jde z obcí, státu, kraje. Chtěl bych říct, že požadavku samozřejmě bylo nesrovnatelně víc. Celkem se tady jedná o 88,765 úvazku, přičemž rozhodující položka jsou pobytové služby, tam jde o navýšení z důvodu uvedení do provozu domova pro seniory v Rychnově nad Kněžnou, čili pobytové služby činí navýšení 48,67 úvazku, dále terénní služby, které jsou prioritou, abychom seniory udrželi co nejdéle v jejich přirozeném prostředí a snížili tak tlak na umisťování do domovů pro seniory, tam je to 21 úvazku. A pak tam jsou ještě služby pro osoby se zdravotním postižením nebo duševním onemocněním. Tam se obvykle jedná o ústavy sociální péče a domovy se zvláštním režimem a podobně, protože tady opět si ty případy v jednotlivých zařízení jsou poměrně závažné, nároky na zaměstnance dramaticky stoupají. Takže to je rozsah té sítě sociálních služeb, který spočívá v navyšování úvazku v jednotlivých druhých služeb, tak jak jsem je popsal. Děkuji. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Pan zastupitel Matějka, prosím. Já mám jenom formální připomínku k celému tomu bloku sociálních služeb. Navazuju na to, co říkal Ivan Adamec. Tam v bodě třeba 21, kde se jednalo o rozpočet a navýšení hospicovou péči na 3 600 000, to tam úředníci připravili správně a je tam jednoznačné číslo. Tam, kde se dělají výzvy, pravidla a tak dále, tak samozřejmě se odkazuje na přílohy. A vzhledem k tomu, že usnesení se zveřejňuje, ale všechny přílohy si nevím, jestli se zveřejňují pro veřejnost, tak si myslím, že měli být úředníci tak připravení, aby tam, kde se jedná o peníze, aby to bylo explicitně jakou rozpočtu, uvedeno jasně, příjmy, výdaje, navýšení o tolik, ne odkazovat na přílohy, ale mělo by to být jednoznačně uvedený v tom textové části usnesení. Děkuji. To je jenom formální připomínka. Děkuji. Do rozpravy se dál nikdo nehlásí, tedy uzavírám a hlasujeme tedy o bodu 25, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je tedy následující pro 40 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nedržel. Děkuji, návrh byl přijat. Děkuji za oblast sociálních věcí a poprosím o vás školství paní náměstkyni Berdychovou po 26. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Já vám předkládám v tomto bodě ke schválení dodatek číslo 1 zřizovací listiny naší příspěvkové organizace, a to Zemědělské akademie v Hořicích. Dodatek se týká úpravy názvu školy. Stávající název školy zní Zemědělská akademie Hořice, střední škola, vyšší odborná škola. A my na základě požadavku pedagogů školy i rodičů do toho názvu začlenujeme slovo gymnázium. Takže nový název bude znít Zemědělská akademie a gymnázium Hořice, střední škola, vyšší odborná škola.
Tato změna bude mít účinnost od 1.1.2019, takže děti nebo žáci té hořické školy budou mít tento název na vysvědčení, jak jsme slíbili. Děkuji tedy. Naplňujeme to, co bylo v minulosti diskuzí. Otvírám rozpravu. Pan zastupitel Matějka, prosím. Já jenom krátce, já děkuji rodičům, že byli chytřejší než paní náměstkyně, protože my jsme tady v rozpravě už několikrát opakovali, že tam mělo být názvu. Ten obsah, když se tedy zkoušeli zloučili, že zemědělská prostě gymnáziu, tady jsme se o tom hádali několik zastupitelstev. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Kosteleníček, prosím. Já vás zdravím všechny, taky si neodpustím, že jsme tohle řešili už před rokem a půl a dokonce jsme to ve školském nebo ve výboru pro vzdělávání řešili a prošlo to, že to takhle bude se jmenovat, pak se to změnilo, takže jsem rád, že se to takhle dopadlo. Děkuji. Paní náměstkyně, prosím. Já bych jenom doplnila, my jsme museli vyjednat takovou trošku toleranci u ministerstva školství, aby tento název zapsali, protože aby odpovídal přesně školské legislativě. Takže proto i to zdržení a také jsme museli počkat, pokud jsme tenhle název neudělali při té optimalizaci až po zřízení školy, proto se k tomu dostáváme až teďka. Ale splnili jsme to, co jsme slíbili a doufám, že to dneska podpoříme všichni a že nám tento název ministerstvo školství zapíše. Děkuji. Do rozpravy se dále nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování. Bude 26, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující. Pro 37 zastupek zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod 27. Tak zde vám předkládám návrh na přípravu projektového záměru a schválení návratné finanční výpomoci, a to projektu snížení energetické náročnosti budovy střední průmyslové školy, střední odborné školy, středního odborného učiliště Hradec Králové. Týká se to památkově chráněné budovy, Gočárovy budovy na ulici Hradecká, průmyslovky. Nebudeme tam samozřejmě upravovat fasádu, ale pouze budeme vyměňovat okna a budeme na to žádat dotaci z operačního programu životního prostředí. Děkuji, otvírám rozpravu, do které se nikdo nehlásí a prosím, tady hlasujeme, bude 27, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Více hlasování pro 37 zastupitelů a zastupitelů, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji, prosím, 28. bod. Tento bod je navazující, týká se to také operačního programu životního prostředí, tentokrát výzvy číslo 121 a předkládám vám ke schválení přípravu a poskytnutí návratné finanční výpomoci pro 7 projektů našich škol. Jsou to projekty na snížení energetické náročnosti budov, týká se to střední řemeslné školy v Jaroměři, tam jsou 2 projekty, jednak na budovu historickou objektu školy a pak i na objekt dílen České lesnické akademie v Trutnově, střední odborné školy, střední odborného učiliště Vocelova Hradec Králové, střední průmyslové školy v Trutnově, gymnázia v Novém Budějově a průmyslovky v Novém Městě nad Metují. Děkuji. Otevírám rozpravu v tomto bodě. Tedy uzavírám, kdo se nehlásí a hlasujeme, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování pro bylo 38 zastupek zastupitelů, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod následující. Zde vám předkládám návrh dodatku ke smlouvě o partnerství s finančním příspěvkem, a to v rámci realizace projektu implementace krajského akčního plánu vzdělávání, a jsou to úpravy v projektech jednotlivých partnerů. Týkají se monitorovacích indikátorů, týkají se časového rozvrstvení projektu a drobných změn uvnitř projektu. Celkové náklady projektu se nemění. Děkuji. Otvírám rozpravu v bodě 29. Nikdo se nehlásí, zvolím, tedy uzavírám a prosím hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel?
Výsledek hlasování pro 35, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. A 30. bod? Zde se dostáváme do oblasti kultury a předkládáme ke schválení poskytnutí neinvestiční dotace na zajištění regionálních funkcí knihoven v roce 2019 a je to v celkovém objemu 8 466 000. Tuto částku jsme schválili v rozpočtu na rok 2019. Děkuji. Otvírám rozpravu v bodě 30. Tak nikdo se nehlásí, tedy uzavírám a hlasujeme. Kdo je pro, proti, kdo se držel hlasování? Výsledek hlasování následující. Pro bylo 37 zastupitelů, nikdo nebyl proti, nikdo se nedržel. Návrh byl přijat. Děkuji za oblast školství a poprosím pana radního.